Už bude brzy ráno a tatínek Pašík ještě pochrupuje, že se celý domeček otřásá. Maminko, už je zase ráno. Bolí mě celé tělo. No, tatínku, taky musím vstávat, když musíme dělat snídaní dětem. Maminko, zbuď děti a já dolů půjdu připravit snídaní. Děti, vstávat. Pepino, Tomiku, vstávejte. Mami, já ještě nechci vstávat. Nech mě ještě chvilku spinkat. Maminko, co mám dětem připravit k snídaní? Co si děti dáte k snídaní? Pepino, koukej vstávat už. Já bych chtěl chleba s máslem. Já mám i s marmeládou. A nebo bramboráčky. Dobře, děti, slyším. Už to chystám. Tak si děti tady ještě chvilku hrajte, až bude snídaně, tak vás zavolám, ano? Tak děti, už to je hotový. Můžete jít. Já budu první dole. Pepi, Tomiku, ty jsi mě předběh, já budu první. Pepino, nepřebíhaj. Tak děti, tady máte. A pěkně papejte. Ňam, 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 ňam. A dneska bychom si děti mohli udělat výlet. Co na to říkáte? Ano. Ano, ano, to je dobrý nápad. Výlet, výlet, výlet. Tam to bude, tatí. No, co byste řekli tomu, kdybychom se jeli podívat někam, kde je hodně sněhu, že bychom si zasáňkovali, postavili sněhuláka a zažili různá dobrodružství. Hurá, hurá, pojedeme na hory, Tomiku, pojedeme na hory. A mami, vezmeme si sánky sebou, že? Ano, děti, taťko, vezmeme i sánky dětem. Ano, sánky jsou venku, opřené o domeček. Tak, už jsme napapaný a můžeme jet. Já naložím sáňky. Tomík pojede se mnou v autě a Pepina pojede s mamkou. Tak. Naložíme sáňky. Já si, tačko, přeparkuju, aby se s těma sáňkama nemusel stáhat. Tatínku, můžeš nakládat. A. Ještě vypadají dobře. Pepino, pojď si nasedat. Ano, mami, už jdu. Tak. Tome, pojď. A taky jít, Tomiku, běž s taťkou. Tome, čekám na tebe, pojď si nastoupit. Tram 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 tram. Ano, dál už nepojedem. Tady jsou takový závěje, že bychom stejně dál už nedojeli. Tomíku, vystup si. Mami, já jdu taky za Tomíkem. Sáňky, sáňky, sáňkovat, sáňkovat. Počkej, Tome, to taťka nám sundá. Sáňkovat, sáňkovat, já chci sáňkovat. Tomíku, počkej, já vystoupím a sundám sáňky. A je mamka v autě. Já ti, tatínku, pomůžu s nima. Musíme najít tady nějaký kopeček, aby to z toho jezdilo pěkně. Taky dáme. A víte co, děti? Já když jsem byl malej, tak jsem si vždycky postavil pořádnýho sněhuláka. Já ještě přeparkuju, děti, aby jsme mohli taky sáňkovat. Tram, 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 tram. Sněhulák, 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 já chci sněhuláka. No, Tomíku, to ale musíme nejdřív vyválet koule. Aspoň tři. Dáme je na sebe. A musíme najít nějakou mrkvičku, postavíme krásného sněhuláka. Já jdu taky dělat. Já ti pomůžu, Tomiku. Oh, to je dřina, to je dřina. Ty koule jsou takový těžký.
To je samá voda, samá voda. Tak, už máme jednu a ještě dvě, o něco menší. Tak. Tatínku, já ti taky pomůžu, já udělám taky nějakou menší. Maminko, radši se moc nedři, abys nebyla unavená. Ještě musíme sáňkovat a půjdeme se projít. Taková pěkná krajinka to tady je. Je, mami, já už se těším, jak bude sněhulák postaven. Tak, děti, už máme tři koule, teď je dáme na sebe. Tati, ten se nám poved. No, děti, takovýho sněhuláka jsem neměl ani když jsem byl já malý. Jsi šikovnej, tatínku, šikovnej. Mami, ten je hezký. A tu mrkvičku ještě jsme si sebou taky vzali. Tak, sněhuláka jsme postavili a teď se půjdeme podívat po okolí, jestli tady najdem nějaký pěkný kopeček na sáňkování. Sáňkovat, sáňkovat. To bych chce sáňkovat. Děti, vy jste zase přibrali od minulého roku. Jste čím dál těžší, sotva vás utáhnu. Už jsem celý spocenej. Děti, podívejte, tam je nějaký pán, vypadá jak eskimák. Ano, děti, podívejte se. Maminka má pravdu, to je pan eskimák. Ten tady bydlí ve sněhu. A jo, Tomiku, podívej. Tati, já se bojím eskimáka. Tome, eskimáka se bát nemusíš, ten nám neublíží. Eskimák je přátelský člověk. Určitě nám ukáže nějaké zajímavosti tady po okolí. A hlavně se ho zeptáme, kde tu mají nějaký kopeček, aby jsme si mohli zasáňkovat. Dobrý den, pane eskimáku. Dobrý den, pane eskimáku. No dobrý den, co pak tady pohledáváte? My si chceme zasáňkovat. Hledáme pořádný kopeček. Nevíte o nějakým? Vím. To musíte tamhle doleva, pak doprava, pak pořád rovně. A před váma bude pořádný kopec. Tam se nasáňkujete, co budete chtít. To vám moc děkujeme, pane eskimáku. Děkujem, děkujem. Hlavně si dejte pozor. Toulaj se tu po okolí lední medvědi, abyste na nějakého nenarazili. Kdybyste na nějakého ledního medvěda narazili, tak hlavně před ním neutíkejte a nedělejte prudký pohyby. Pomaličku se vzdalte a nic by se vám nemělo stát. To vám děkujeme za rady, pane eskimáku. Budeme opatrní, že jo, děti? Ano, já mám strach, tati. Tome, ničeho se neboj, já vás ochráním. Tomiku, ale bude tam skvělý kopeček. Taťka se s náma aspoň tak nenadře. Děti, děti, vidím kopec. To bude ten kopec, o kterém hovořil pan eskimák. A jo, tati, to je pořádný kopeček. To bude sjezdovka, to se bude mít Tomiku. Tak děti, já vás vytáhnu nahoru a musíte si sami sjet dolů. Tak a já se budu dívat, jak vám to půjde, tak opatrně. Tome, hřiď opatrně, ano? Ano. Je, mami, to byla paráda. No já si ještě, tati. Já jsem vás, děti, viděla pěkný. Maminko, vytáhni nás, mami. Tak já to jednou zkusím. Je, vy jste těžký děti, a tak jednou to zvládnu. Já chci dolů. Tomiku, pěkně řík. No to je srnanda, to se mi moc líbí. Já pro vás děti dojdu, vytáhnu vás nahoru. Děti, podívejte se. Dole je pod kopcem lední medvěd, o kterém hovořil pan eskimák. Tati, já mám strach. Děti, hlavně se nehejbejte, on jenom projde kolem, očuchá nás a půjde dál. Mami, ten je pěkný, viď? Opatrně, Pepi, moc nekřič. Thank you.
Tak, děti, viděli jste, když jsme si ho nevšímali, on si nás taky nevšímal. Tak, sjedeme dolů a už radši pojedeme k autům. Už se stmívá, už bychom měli jet domů. Opatrně. To byla paráda, Tomíku. Já moc rád zaňkuju. Pojď, tatínku. Ano, domů. Jdu, už mě zebou nožičky a ruce mám taky prokřehlý. Tak, děti, už vidím naše autíčka. Tak, ještě Tomíku chvilku a pojedeme domů. Babi, mě už zebou nožičky. Tomíku, přijedeme za chvilku domů a budeš v teplíčku a v autíšku ti tatínek zatopí. No už jdi domů, tati. No, teď už jedem. Nastupte si všichni, naložíme sáňky. Pepino, sedni si. Oklepte si boty, děti. Ano, maminko. Taky, Tomiku, pojď. Doufám, že nastartujem. Je tu pořádný mráz, jestli nám nezamrzla nafta v autě. Tram, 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 tram. Dobrý, jede to. Tram, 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 tram. Tak, děti, zamávejte tady Eskimákovi, Medvědovi. Tram, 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 tram. Tram, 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 tram. Tak, maminko, už jsme doma. Tak, Pepino, vystup si. Tatínek nám sundá sáňky, já mu s tím pomůžu. Tomíku, pěkně si vystup. Tak, já sundám sáňky. No, Pepino, dolů. Jo, mami, už jdu. Tak, tatínku, pomoc mi. Tak, je to těžký. Myslíš, maminko, že ještě tuhle zimu použijem sáňky? Já nevím, jestli bude sníh. Hlásí předpovědi, že by měl být. Tak se necháme překvapit, že jo, děti? Ano, maminko, já doufám, že ještě napadne. Já bych taky ještě chtěl sáňkovat. Tak, myslím, děti i maminko, že se dnešní výlet zdařil. Viděli jsme Eskimáka, viděli jsme ledního medvěda, pěkně jsme si zasáňkovali a hlavně se nám nic nestalo. Ve zdraví jsme se vrátili domů. Jak říkal můj dědeček, všude dobře, doma nejlíp. To je pravda. Hurá, hurá, výlet se zdařil.